Já vám přeju krásný den tady u živého vysílání na facebookové stránce Detoxikuj život a pevně věřím, že všechno teď proběhne v pořádku. Napište mi do komentáře, jestli mě slyšíte a jestli mě vidíte a zvládneme společně téma, které je z mého pohledu naprosto zásadní a to jsou tři principy. Tři principy, díky kterým můžete žít to, co opravdu chcete. Já na začátek zopakuju ještě jednou věci, které možná pro někoho z vás už jsou otravné, protože je opakuju při každém živém vysílání, ale je třeba brát v potaz, jak mi napsala jedna milá paní, že ne každý je na každém vysílání a lidé pak tyto informace nemůžou dohledat. Takže to vemu v rychlosti a nezabere nám to déle než minutu. První věc, vědomé kempy. Jarní vědomý kemp 2024 je vyprodán, podzimní vědomý kemp bude vypsán do konce února. Vy, kteří jste zapsáni na předzájmu, budete informováni jako první. Pokud už teď víte, že byste na podzimní kemp se zřejmě chtěli vypravit také a nejste zapsáni ani na Instagramu, ani na Facebooku, ani na e-mailu, tak klidně napište do komentáře k tomuto videu. Mám zájem o podzimní vědomý kemp 2024 a moje asistentka vám včas pošle informace a pak se na základě jich rozhodnete. Vědomý kemp 2025 proběhne v Ázii, to samé platí i o tomto kempu. Do konce února dostanete informace, pokud jste v předzájmu, pokud nejste, můžete znova tady do komentáře napsat, že byste v tom předzájmu chtěli být a dostanete informace mezi prvními. Co se týče jarní přednáškové tour, tak ta proběhne v Praze a proběhne v moravských městech. Budu v Brně, v Jihlavě, v Pardubicích a v Olomouci. Olomouc je vyprodaná. Ale hned následující den po mé přednášce máme ještě takový uzavřenější kruh pro maximálně 50 lidí s Járou Duškem. Takže pokud budete chtít být tam, tak ještě u pořadatele jsou lístky k dispozici. Já vám ten odkaz po ukončení vysílání dám tady někam k videu do textu, abyste eventuálně se na to mohli podívat. Jinak v sekci aktuality na mém webu najdete všechny vstupenky, a do Prahy najdete vstupenky i v programu Lucerny. Tak, v Lucerně v Praze budeme 11. dubna od 17:30 besedovat, budu přednášet, ale mimo to budeme i s Honzou Rakem, s profesorem Honzou Rakem, s mým kamarádem, křtít moji knížku Maják v srdci, z který teď vypadl osobní dopis. Vy, kteří knížku máte, tak ho jistě máte. A taky záložka, kterou jsem si pro vás připravila a kterou se snažím vždycky připravit do každé mojí knížky. A budeme o této knize mluvit a budeme hlavně pro vás mít takové malé překvapení, které se hodí ke křtu této knížky a které je vlastně i takovým potvrzením všeho toho, co se vám budeme snažit předat. Takže doufám, že přijdete, že se vám čas strávený společně s námi bude líbit. Tak to je na úvod. A dnešní téma není vůbec jednoduché. Dnešní téma, tři principy, jak žít vlastně to, co chcete, jak žít to, co přejete, by vydalo na týdenní velký kemp. Ale já se pokusím vám dneska ty tři principy říct v krátkosti tak, abyste pochopili ode mě tu informaci, kterou bych vám ráda nějakým způsobem laskavě předala. A jde o to, že my lidé máme pocit, že to, co jakoby někde slyšíme, to, co s námi nějak ladí na té niterné úrovni, to, co s námi rezonuje, tak bychom také měli umět poměrně rychle aplikovat. A ano, jsou lidé, kterým to jde, kteří byli v tom bodě, kdy byli vlastně připraveni na tuto informaci a ta aplikace může pro ně být snadná. Ale z mé vlastní zkušenosti a ze zkušenosti mých klientů mnohem větší část lidí se napřed musí do této vibrace dostat a zpočátku tak nějak neví, jak tu informaci uchopit,
A pokud víte, jak tu informaci uchopit, tak to neznamená automaticky, že ji budete umět přirozeně ve vašem životě aplikovat a že ji budete umět opakovaně, aniž byste na to museli primárně pořád myslet používat. A v takovou chvíli se mnoho lidí zastaví. V takovou chvíli mnoho lidí řekne, to nefunguje, nebo řekne, no to nejde, nebo řekne, to je nemožný, nebo řekne, na to teď není vhodná doba. A to je většinou obrovská škoda. Protože pokud se podíváme kolem sebe, tak vlastně získáme odpovědi na mnohé. Ale pokud se podíváte přímo do sebe, tak získáte odpovědi na všechno. První věc, o které bych chtěla mluvit, je, že tyto tři principy, které dneska budu opakovat, o kterých se zmíním a které z mého subjektivního pohledu jsou nejdůležitější, jsou principy, které platí na všechny oblasti vašeho života. To znamená, platí, pokud chcete zlepšit svoje zdraví. Platí, pokud chcete zlepšit svoje vztahy, ať už v rodině nebo partnerské vztahy, nebo vztahy kamarádské nebo pracovní. Platí, pokud chcete zlepšit svoji finanční situaci. Pokud máte trápení, co se týče materiálních věcí, nebo se vám něčeho nedostává. Zkrátka, tyto principy platí na každou jednu oblast vašeho života. Pokud se teď někdo dívá, a až začnu o nich mluvit, tak budete mít pocit, že to je z říše, z nějaký science fiction a že to zkrátka nemá s racionalitou nic společného, tak popřemýšlejte o tom, proč vám do cesty přišlo toto vysílání. Protože nic v našem životě se neděje náhodou. Všechno si tvoříme, ať už si to zrovna uvědomujeme, anebo neuvědomujeme. A leckdy tou první vlaštovkou, jak já říkám, na té cestě, bývá video, které v uvozovkách náhodně si zapnete na Facebooku. Může to být kniha, může to být něčí příběh, může to být nějaká věta, kterou pronese v době vaší krize někdo, kdo vás má rád. Zkrátka ta první vlaštovka, která vás ponoukne k tomu opravdu se pohroužit do úrovní vědomí a nějakým způsobem popřemýšlet, ale úplně odlišným způsobem, než nás tlačí náš mozek a logika, o tom, co je smyslem života, proč tu jsme, v jaké formě tady jsme a jak to tedy je s tím, jestli musíme pasivně přijímat náš osud, anebo na ně můžeme aktivně něco vytvořit, aktivně něco změnit. Jak je možný, že by určitý princip mohl platit pro někoho, kdo se narodil, jak říká spousta lidí, se zlatou lžičkou v puse a zároveň pro někoho, kdo se narodil v hororových podmínkách. Nejenom ve finančním nebo majetkovém nedostatku, ale například v traumatizujících podmínkách, nebo v podmínkách, kdy přišel o oba rodiče, nebo v podmínkách, kdy není co jíst, v podmínkách, kdy má pocit, že ho nikdo nemá rád. V podmínkách zkrátka, které pro většinu lidí, kteří si stěžují, se zdají nereálné. A přesto spousta lidí v těchto podmínkách roste, vyrůstá, přišla do nich z jiné sféry a zkrátka je musí vstřebat, ať už v dětství, anebo potažmo v později v dospělosti. Ty tři principy jsou o tom, že první reakce vašeho ega, pokud jste egem pohlceni, pokud jste ve vibraci, kterou ještě ego zásadně ovládá, je, že se jim brání, že je začnete odstrkovat, že budete mít zkrátka pocit, že to nejde, že to je nereálný, že to jsou jenom řeči, že to jsou nesmysly a tak dále. Ale uvědomte si, než o tom budeme mluvit, že mnoho věcí, o kterých my sníme, které my si přejeme a které nám se zdají nereálné na začátku, se zhmotnilo. Možná se vám podobná situace už někdy v životě stala. Možná jste si mysleli, že v žádném případě vás nemůžou vzít na nějakou školu, že s vámi v žádném případě nemůže chtít chodit nějaký partner nebo partnerka,
že v žádném případě vás nemůžou vzít do této práce, že nemůžete uspět a tak dále a tak dále. A možná jste se alespoň v jedné z těch oblastí vašeho života už přesvědčili, že někdy, i když se to zdá naprosto nereálné, se to vyplní, poněvadž jste tomu věřili. A možná to přisuzujete jenom nějaké té náhodě nebo štěstí, protože tady v této společnosti, která je zcela pohlcena systémovým uvažováním a kde se člověk pomalu bojí nějakým způsobem vybočit nebo být sám sebou, protože ho ostatní okamžitě sjedou takovým tím všeříkajícím pohledem, ty nejsi normální, tak je až absurdní uvěřit něčemu, co pro mnohé národy na tomto stejném světě, na této stejné planetě, kde jste i vy, je naprosto přirozené. A teď je jenom na nás, jestli si budeme říkat taková ta jednoduchá zavrhující hesla, typu no jo, tak ty tam žijou úplně jinak, nebo ty to mají úplně jiný, nebo co by mě zajímali lidé, kteří žijou někde úplně jinde, já žiju tady a mám tyto problémy. A nebo jestli si řekneme, že tím poodstoupením lze opravdu vidět věci jinak. Hned na úvod bych chtěla říct, že já, pokud mi něco přijde zvláštní, nebo podivný, nebo takové, že bych to dřív třeba se snažila posoudit, nedej bože odsoudit, nebo nějak pohanit, tak se snažím vystoupat co nejvýš to jde. To znamená, vystoupám nad svoje město, pak vystoupám nad Českou republiku. Mentálně, pak vystoupám až k nebesům a teď se snažím se dívat na to, co mě roztrpčilo, nebo co mělo tu chuť mě roztrpčit, nadzvednout, vyvést konceptu a ono se to jako jaksi zmenšuje a když jste výš, tak najednou zjistíte, jak je to absurdní, jo? Ono můžeme si to říct třeba na nějaké úplné blbosti, třeba prší. A prší a prší a někdo má pocit, že nesnáší déšť. Že pak má chmury, lidé říkají, pak mám baru špatné nálady, pak se prostě necítím dobře, nemůžu ven a podobně. A víte, když se nad tím zamyslíte a začnete stoupat ve fázi, kdy teda prší a vás to irituje, tak ano, tak vidíte svoje město a tam prší, pak vidíte města okolo, možná i tam prší, pak vidíte celou republiku, tam už občas někde neprší, pak vidíte celou Evropu a tam někde prší a někde je vedro a někde je sucho. A pokud si dovolíte poodstoupit úplně nejvejš až nahoru, tak uvidíte celou planetu a zjistíte, jak je absurdní zaobírat se tím, že na tom vašem kousíčku té vaší země chvíli prší. Protože jsou země, kde by za trochu deště dali ledasco a jsou země, kde by dali ledasco za to, kdyby na chvíli pršet přestalo. Je to jenom a jenom o vašem subjektivním uvažování. Protože všechno ve všech formách je nyní tady na té planetě přítomno. Všechno. Voda ve všech skupenstvích. Oheň v mnoha a mnoha formách, půda v mnoha a mnoha formách, města, vesnice, všechno tady je přítomno, příroda v mnoha a mnoha formách, můžete najít různé formy všeho. A je jenom na vás, jestli teda pokud vás něco štve a irituje, zaměříte pozornost na to, na co se díváte vy, nebo co vnímáte vy, anebo jestli si řeknete dost a vystoupáte do nebes. A tím vystoupáním do nebes bych chtěla zahájit dnešní vysílání. Tak, jak stojí a tak, jak bych vám ho ráda od mého srdce do toho vašeho sdělila, abyste dokázali ty tři principy proměnit v bohatství. V bohatství, které evokuje štěstí vašeho života. Protože to je to podstatné. To je to, proč tady jsme. Jo? Aby jsme našli štěstí. A je úplně jedno, jak si teď kdo myslíte, že k tomu štěstí přijdete. Můžete si říkat, jo, Baru, až budu mít vztah, budu šťastný, až budu mít dům, budu šťastný, až budu mít práci, budu šťastná, až splatím dluhy, budu šťastný. A
Takhle to nefunguje. A čím dřív to pochopíte, tím dřív pro sebe můžete vytvořit cokoliv. Protože to, co vytvoříte v laskavé energii, ruku v ruce se zákonem, který je nad všechny zákony na této planetě přítomný a který se jmenuje zákon přitažlivosti, tak nemá hranice. Jo, je to zákon, který nemá hranice. A je jenom na vás a na vašem pochopení, jestli to vyzkoušíte tak, jak to opravdu funguje, anebo se budete zatvrzele držet něčeho, co zkrátka nefunguje. Co jste tady dostali do vínku díky rodičům, učitelům, žákům, prvním vztahům, co jste si tady nahráli a čemu věříte, co slepě následujete a máte pocit, že skrze to vlak nejede. Buď to odložíte a půjdete cestou těch tří principů, anebo to neodložíte a je to také vaše volba a budete žít to, co žijete teď. Protože pokud to, co žijete teď, vám nevyhovuje, pokud s tím nejste spokojeni, pokud vás to nějakým způsobem štve a vy se tím zaobíráte, tak to tvoříte pořád dokola. A záleží tedy jenom a jenom na vás, jestli z této role té oběti a toho, že z těch problémů nemůžete ven, protože vám je někdo naimplantoval do vašeho života, uděláte krok, který vůbec nebude pohodlný, ale povede někam, kde budete tvůrci svého života a kde vy budete vytvářet to, co se kolem vás začne odehrávat. Ten první princip, o kterém bych dneska chtěla mluvit a který z mého pohledu je naprosto, ale naprosto zásadní, je, že budete muset zcela a úplně přestat přemýšlet neprospěšně. Víte, přemýšlení neprospěšně je podle mě tady, v naší zemi a vůbec tak nějak v Evropě, v naší DNA nahráno tak na 90%. Pokud se na to podívám, je to k nevíře, co lidé do sebe nechávají proudit, a co nechávají ze sebe proudit směrem k ostatním lidem. Vezměte si papír a tušku, zítra ráno, nemusíte teď. A celý den si zapisujte jenom to, co si uvědomíte. Vaší negativní myšlenku, negativní pocit, negativní náladu. Jo? Neprospěšné uvažování toto obsahuje. Zkuste to. Si to zapisovat jeden jediný den. Jak se cítíte? Jak o kom smýšlíte? Jak koho titulujete? Jak o kom přemýšlíte? Jak odpovídáte lidem? Co si myslíte, když vidíte někoho, kdo vůbec nesplňuje váš ideál toho, jak by se člověk měl chovat, tvářit, obléct, jakou by měl mít barvu pleti, jak by se měl tvářit, když vás vidí, jak by měl pozdravit a tak dále. Popřemýšlejte o tom, kolikrát za den jste negativní, kolikrát si postěžujete na partnera, na partnerku, na práci, na to, že máte práci a tam otravného šéfa, zlou kolegyni, nepřejícnou kolegyni, máte moc práce, nestíháte práci, nemáte žádnou práci, nemůžete najít práci. Kolikrát denně si postěžujete na to, že nemáte finance, že máte dluhy, že zkrátka nemáte komu říct, že nemáte kde ty peníze získat, že je nemáte kde vzít. Kolikrát denně si postěžujete na svoje zdraví, na to, že vás něco bolí, trápí, že určitě nějakou nemoc máte, protože vás něco tlačí, píchá, svědí a tak dále. Popřemýšlejte o tom a zkuste teďko potlačit svoje ego, které vás může hnát do vzteku, může vás hnát do toho, že řekne, ale vypni to a neposlouchej to, nech to bejt. Potlačte svoje ego alespoň na chvíli, i kdyby to mělo být poslední video, které vidíte, pokud jste na začátku, a položte si otázku, a to férovou otázku. Kolikrát denně toto děláte? Kolikrát denně mluvíte neprospěšně? To znamená, o tom, co vás trápí, bolí, co nesnášíte, co se vám nepovedlo, co vám uniklo, co vám chybí, kolikrát denně. A vezměte si prosím ráno tušku a papír a jeden jediný den si to zapisujte. Kolikrát denně někoho pomluvíte,
kolikrát denně si někoho vezmete do pusy, kolikrát denně zkrátka děláte tyto věci. Pokud budete féroví a pokud už na sobě vědomě aktivně nepracujete, tak na konci dne budete mít poměrně hustě popsaný list papíru. A teďko vemte v potaz, že každá jedna tahle věta, každá jedna myšlenka, každý jeden pocit z ní pramenících tvoří to, co vy teď žijete. Víte, je na to vlastně jednoduchá pravda, jednoduché sdělení. Pokud žijete to, co se vám nelíbí právě teď, tak to žijete proto, že jste to vytvořili a že se podobným způsobem chováte. A teďko ne stejným způsobem, podobným způsobem. Pokud se k vám valí negativní energie, pokud vás někdo využívá, zneužívá, pokud vás někdo uráží, pokud vás někdo ponižuje, pokud se vám někdo vysmívá, pokud vás někdo tyranizuje, tak to je proto, že takto nakládáte sami ze sebou. To nakládání sama ze sebou neznamená jenom, že se častujete podobně a že tak o sobě smýšlíte podobně, ale je to také o tom, že takto nakládáte s vlastní energií. To znamená, například vás někdo doma opravdu trápí z vašeho pohledu, ponižuje, uráží, partner a vy pak jdete po ulici a říkáte si, jak jste nemožní a že na tom asi je něco pravdy, anebo naopak, jak je nemožný on, že vám tohle dělá. Ale víte co, ani jedna ta cesta nikam nevede. V prvním případě ubližujete sami sobě a podporujete tuto vibraci, protože se častujete tím samým. V druhém případě podporujete tu samou vibraci taky, protože mentálně smýšlíte na této úrovni o lidech úplně stejně. Je velmi těžký, pokud člověk právě teď v tom je, pokud vás to právě teď bolí, pokud právě teď vás to trápí, z toho vyskočit, je velmi těžký připustit, že jste to vytvořili a je velmi těžký se na to zkusit podívat jinak. Ale pokud pro sebe chcete udělat velmi mnoho, pokuste se pochopit, že ve chvíli, kdy změníte tuto vibraci, tak můžete hned teď změnit všechno to, co se kolem vás děje. Ještě jednou, pokud to připustíte, že to tak je, pokud to dovolíte, tak máte ve svých rukou potenciál to celý změnit a můžete začít to měnit hned teď. A ve chvíli, kdy vy změníte vaši vibraci, vaše energetické pole, a já vám za chvíli řeknu, jak skrze první princip, tak bude se postupně měnit všechno kolem vás. Nebude to tak, že vy budete ukazovat ven a říkat, on by se měl změnit, ona by se měla změnit, ona nemá pravdu, oni nemají pravdu, oni za to můžou. Ne, bude to o tom, že vy začnete u sebe a přestanete, jako kdybyste postavili průhlednou zeď, naprosto vnímat, co oni, co říká on, co říká ona, kolikrát to udělal on, kolikrát vám to udělala ona, přestaňte se tím zabývat. Pokud chcete změnit tu neutěšenou situaci, pohrušte se sami do sebe. Tady je odpověď. Nikde jinde. Co se odehrává tady, se odehrává kolem vás venku. A to pochopení je první krok k tomu prvnímu principu, který říká stop všem negacím. To znamená, až budete mít za sebou ten jednodenní test, tak budete mít před sebou papír, na kterém uvidíte, kolikrát denně nadáváte, kolikrát denně si něco vyčítáte, kolikrát denně někomu něco říkáte, co není vůbec hezký, kolikrát denně chcete někoho ranit, kolikrát denně zraňujete tím, jak o sobě přemýšlíte sebe sama. Budete mít před sebou papír, ze kterého vám možná bude špatně. A možná ho budete chtít zmuchlat a hodit ho do koše a říct, takový jsou všichni. A nebo možná ne, možná to budete chtít změnit. Možná budete chtít pocítit, jaký to je žít jinak. Jaký to je žít opravdu šťastně, to, co chcete. A ta cesta je ten papír si přečíst a rozhodnout se, že končíte s tímto uvažováním a dáte šanci principu 1, který říká, stop negacím, stop neprospěšnému uvažování
a je tady začátek pro prospěšné uvažování. To bude váš druhý den, kdy si vezmete další papír. A budete se snažit celý den vaše myšlenky, vaše pocity, vaše situace držet u dobré nálady, u prospěšného uvažování. To znamená, v situaci, která se vám nelíbí, najdete něco, co se vám tam líbí. Jo, alespoň něco. Něco, fyzický aspekt, materiální aspekt, nějakou nuanci a na tu se zaměříte. To znamená, pokud nemůžete z toho odejít nebo z toho utíct, tak se zaměřte na něco, co se vám líbí. V praxi to znamená tak, že například musíte být na poradě, kde šéf se ošklivě chová k lidem. Ponižuje je, třeba jim říká, že jejich výkon je mizerný, že se mu to nelíbí, že je nějakým způsobem bude sankcionizovat a tak dále a tak dále. A vy víte, že tam jako musíte být, můžete jít na WC, ale musíte se tam vrátit, tak se zaměřte na něco, na cokoliv, co bude prospěšné. Ne na to, co vám velí logika, to znamená, že tady vám jede, že šéf je blbec, že to je zlej člověk, pak se zaměříte na kolegu a řeknete si, no ale on opravdu pracuje tak jako nic moc a vyloudíte nebo vyluzujete dalších 100 vibrací, které ladí s touto atmosférou, ale ne, zkuste vzít toho člověka, jak toho šéfa, tak toho, kdo třeba je drbán, a můžete to být i vy, a najděte na něm něco fajn. Řekněte si třeba, má pěkný zelený oči. Nebo si řekněte, včera se mi opravdu povedlo risotto, nebo uklidit garáž, to je jedno. Zaměřte se v každé jedné situaci, která je pro vás nepříjemná, na něco, co lze pochválit, co je fajn, z čeho vám je dobře. To dělejte celý den. A celý den přestaňte s tou negativní samomluvou, kdy si říkáte, jaký máte podělaný život, pekelnou práci, je hnusný ráno, prší, musíte vstávat, teď se vám nechce, bolí vás rameno, koleno. Ne. Od začátku toho druhého dne, kdy máte u sebe ten papír číslo 2, se snažte zapisovat si věci a říkat si vědomě věci, jenom z kterých máte radost. To znamená, ne to zase vypadám po ránu, ale mám docela hezký uši. A nebo ne, to je hnusný počasí, ale je docela ucházejícně, někde může být minus 30. A nebo, ježiš, to je hrozná rachtanina, mě zas nechytlo auto. To ne, ale říct si, tak mám volbu. Můžu jet autobusem, nebo trolejbusem, anebo se můžu projít pěšky. Zkuste to, celý druhý den se zaměřte jenom na prospěšné aspekty. V každé jedné situaci. Myslete na dobré věci. Když někoho uvidíte, kdo vás začne iritovat, nadneste se nad něj a za něco ho pochvalte. Najděte něco, to je jedno co. Maličkost, něco na něm dobrýho je. V povaze, na jeho těle se vám může něco líbit, na jeho obličeji. Zkrátka, něco tam dobrého je vždycky. Když toto budete dělat, tak poznáte, jak moc to je složité a jak moc je silný ten váš program. Ten program, který vás nutí neustále stahovat vaše myšlenky k negativním věcem. Ve chvíli, kdy myslíte na jakoukoliv negativní věc, tak se přidá špatný pocit, to je logický. Ve chvíli, kdy budete mít špatný pocit, se cítíte blbě, to je taky logický. A ve chvíli, kdy se cítíte blbě, se vám do ničeho nechce. Mizí vaše tvůrčí síla, jste rádi, že přežijete, nebo že se doplazíte do té práce, která je taky hrozná. Když to budete dělat opačně a zachováte si ten nadhled a budete myslet prospěšným způsobem, to znamená na všem, co vás ten den potká, vědomně najdete to, co je fajn, i kdyby to mělo být v hromadě, víte čeho, něco, třeba když jste do ní šlápli, že nebyla ještě větší, nebo že jste do ní nespadli až po krk, to je jedno, tak mi věřte, že napřed vám to bude připadat absurdní, napřed vám to bude připadat divný, ale pokud to vydržíte, tak během pár dní se přistihnete, že se začínáte koncentrovat a soustředit na dobré věci. Každá jedna situace, každý jeden člověk, každá jedna chvilka má více aspektů. Ten, který bolí, ten, který zraňuje, ale ten, který může být i dobrý. Pokud ho tam vyhrabete, tak máte vyhráno.
Tento program přepsat trvá někomu týden a někomu 2 měsíce. Proto je to tak obtížný, jak se říká, naskočit na cestu osobního rozvoje. Poněvadž lidé, když se jim něco nedaří hned, tak od toho upouštějí. Proto tolik lidí kouří, pije alkohol, proto tolik lidí utíká do virtuálního světa, k pornu, k online hrám, proto tolik lidí má různé závislosti na čemkoliv, protože neumí vydržet tu nekomfortní vlastně část, která ale vás posiluje a která vás vede k tomu cíli, díky které můžete vzít váš život a z té barvy, která se teď jeví černá, ho otočit na tu druhou stranu, kde je bílá, protože všechno je v rovnováze, ať už tomu věříte nebo ne. Takže první princip je udržet si prospěšné myšlení, hledat dobré věci na všem, co vás potká, hledat dobré myšlenky, přemýšlet o tom, co se vám povedlo, přemýšlet o tom, co dokážete, přemýšlet o tom, co chcete, přemýšlet o tom, co chcete procestovat, co byste chtěli vlastnit, co byste chtěli zažívat, co byste chtěli s někým prožívat a tak dále. A ne pořád jenom přemýšlet o tom, co mi nejde, co jsem zkazil, co jsem pohnojil, co se mi už nikdy nepovede, na co jsem stará, na co jsem vošklivá, na co nemám, na co jsem malá, na co jsem vysoká. Víte, stopněte to, prosím. Je to první princip a je přímo zázračný, je fenomenální a vy to dokážete. Pokud se teď rozhodnete, že jo, tak to dokážete. Druhý princip, který je důležitý v těchto třech principech je ustát to, i když vaše ego a váš program, který vás teď ovládá a ovládá vás mnoho a mnoho let, bude řvát nech toho. Já tomu říkám komplexní pohroužení se do divadelní hry. Víte, když s tím začnete, tak máte pocit, že hrajete divadlo, protože vy třeba jste zvyklí v nějaký situaci už se cítit blbě a teď jako víte, že byste neměli a chcete se cítit dobře a snažíte se to nějak přetlačit, jo? Třeba já nevím, vidíte, jak se někdo ošklivě chová k psovi. A teď vaše pozornost úplně jde tím směrem a říkáte si, to je hajzl, on trápí to zvíře, jak může mít takový člověk psa a tak dále a tak dále. A je pro vás velmi složitý ten zrak otočit a podívat se třeba na krásný strom a pozorovat ptáka, který si buduje hnízdo, nebo chytil žížalu, pozorovat veverku, pozorovat cokoliv, co by vám vyloudilo úsměv na rtech a díky čemu byste se cítili lépe. A vaše ego říká, prosím tě, co děláš, tak tady vidíš, že někdo se ošklivě chová k psovi, tak snad je slušnost to vidět a děje a řekni mu něco. Víte, pokud budete toto dělat, a teď jsem to schválně přehnala, protože Češi jsou národ milující psy a zvířata, abyste se dovedli do toho vcítit. Buď budete dělat to, že budete neustále pozorovat toho psa, ke kterému se jeho majitel nechová dobře. A budete o tom mluvit, budete o tom přemýšlet a budete to ve svém životě mít v mnoha a mnoha formách. A nebo třeba uděláte krok 2, který by mohl vést k nápravě této situace, ale nenecháte tam vaše myšlenky ani minutu navíc. A protože víte, že už do svého života podobné situace nechcete pozvat, tak se zaměříte na to, z čeho máte radost. Začnete pozorovat hrající si děti, skotačící veverky, začnete pozorovat lidi, kteří se chovají ke svým psům hezky, začnete pozorovat to, co vám dělá radost. A ano, je to těžký, protože od malička nás stahujou k tomu špatnému, když to začne už v první třídě. Vy napíšete krásně 2 řádky, ha, a kam máte stáhnout pozornost, jak ve třídě, tak doma. Přece k tomu písmenu, které se vám nepovedlo. Vy napíšete 20 příkladů, všechny jsou fajn. Uděláte 2 chyby. A kam máte dát pozornost? K těm, které se vám povedly? Chválí vás někdo? Jsou ovace nad tím, že se vám povedlo 18 příkladů, když přinesete domů 4 nebo 3, a nebo je to o tom, že se některé příklady nepovedly a proto byste se měli cítit špatně a jít to napravit. Jak to je? Když zaspíváte na koncertě krásně 2 písničky a 1 zkazíte,
Kam bude vaše pozornost? Budete si vyčítat, že jste zkazili celý koncert a mluvit o tom, jak se to mohlo stát? A nebo si řeknete, ty dvě byly naprosto úžasný a tam na tu se vykašlete. Jak to máte? Nalejte si čistýho vína, napište mi teď do komentáře, jak to máte. Když se něco takového děje, kam jde vaše pozornost? K tomu, co není dobrý a co vás štve, zraňuje, bolí, trápí, a nebo k tomu, co je perfektní? Víte, velmi často se děje tady to, že to, co se vám vede, to, co je fajn, to, co by jiného člověka, který vědomě přemýšlí, rozradostnilo, berete jako samozřejmost. Dokud jsou děti zdravé, je to samozřejmost. Dokud jsou zdravé v tom smyslu, než se stane třeba úraz. Jo? Dokud se nám něco daří, je to samozřejmost. Jo? Ale ve chvíli, kdy se to pokazí, kdy přijde úraz, nebo kdy třeba se nám daří řídit, ale potom odřeme auto, nebo třeba se nám daří něco krásně kreslit a najednou něco zkazíme. Jakmile něco zkazíte v jakékoliv jedné činnosti, tak to tamto jako mizí. Jo? To je samozřejmost přece, že mám řídit dobře, že mám malovat krásně, že mám vždycky zpívat krásně, když se tomu věnuju. To je samozřejmost, že mám psát krásně, když všechny ty písmena už napsat umím. A prosím vás, to je tak absurdní, že my už místo, aby jsme chápali, že se máme zaměřit na to, co se nám daří, tomu dát pozornost a z toho mít radost, dáváme pozornost neustále tomu, co se nám nedaří. A tam to bereme jako samozřejmost, že mi nad tím zůstává duše stát. Protože pokud uděláte chybu, tak to není proto, že vaše duše řve, hele, dej tomu pozornost a nič si vibraci a udělej ji znova a znova a znova, tu samou, pojď. To je o tom, že vaše duše říká, zastav se a jenom si polož otázku. Co vám tato chyba měla ukázat a co jste díky ní získali? Co ses naučil? Co jsi se naučila? A víte, my jsme na sebe přísní. My žijeme v extrémně velmi a velmi tlačící společnosti, ale ne na náš rozvoj, na to, abychom se cítili lépe, ale na to, abychom plnili nesmyslné normy, závazky a pokyny, abychom neměli čas se cítit lépe, abychom neměli čas se zeptat, co mě dělá šťastnou, co chci teď dělat a vůbec, proč bych to neměla dokázat, já to chci dokázat, abyste neměli čas dumat o tom, co chcete, co dokážete, jakou máte sílu, ale aby veškerá vaše pozornost byla věnována a velmi, velmi cíleně zaměřována na negace, které chrlí tisk, bulvár, rádio, lidé kolem vás, abyste se cítili podobně, abyste v této vibraci byli, abyste zapomněli sami na sebe a dělali to, co se říká, že je pro blaho tohoto systému. Nakupovali léky a pokud možno se jimi dopovali každý den. Konzumovali negativní zprávy, prožívali v hlavě horory o válkách, konfliktech, znásilněních, únosech, zabitích a vraždách. A pokud to budete dělat, tak vaše realita, ta, kterou žijete, nebude jiná. Bude se to neustále zhoršovat. Pokud čtete o finanční nejistotě a o krizi a věříte tomu a děsíte se toho, tak se vám to stane, budou vám ubývat finance. Pokud čtete o úrazech a přemýšlíte o tom, že se něco stane, ano, něco se stane. Pokud čtete a pokud konzumujete informace o tom, že se vám něco nepovede, že to nejde, protože jsou mnohem schopnější lidé, tak vám to nepůjde. A takhle to pojede pořád dokola, dokud se nezastavíte. Zastavte se, poodstupte a odložte to, co vás učili doteď. A zkuste to tak, jak jsem vám říkala. Začněte ten program přepisovat na program, který vám dovolí myslet jenom na to, co vám dělá radost. Na program, který je plný laskavosti a vděčnosti k tomu, co máte. Radosti z toho, co se vám povedlo. A síly,
která je tady uvnitř, která ve vás vyvěrá a která vás povede na této cestě. Protože o tom je aktivování majáku v srdci. Proto se jmenuje tato knížka Maják v srdci. A tímto neříkám, musíte číst tuto knížku. Tímto říkám, že proto máte název, na to se často ptáte. Protože ten maják v srdci vám nikdo nedá. Ten si nemůžete koupit, ten máte a potřebujete ho pouze a jenom aktivovat. Třetí princip, který je velmi důležitý, který se zdá ještě absurdnější v té situaci, v které můžete být a která zkrátka vám nesvědčí, je dávat. A teď můžete říct, jo, takže se mám celý den smát. To je paráda, jsem po rozchodu a měl bych se asi smát. V práci to stojí za prd a měl bych asi tam přemýšlet o tom, jak se mi líbí šéf a zelený oči a ještě bych mu asi měl dát dárek, když mám dluhy, kam se podívám. Ano, tak toto chápou lidi, kteří mají vibraci zhruba nižší než je 100. Doporučuji vám úrovně vědomí knihu, která je naprosto úžasná a v které se můžete tak zhruba podívat, kde se pohybujete. A je to úžasná věc pro ty z vás, kteří opravdu o tom něco vědět chtějí a který to zajímá. A chtěla bych vám říct, ano, tak to také lze chápat. A nebo to lze chápat jinak. Nebo to lze chápat tak, že pokud jsem po rozchodu a budu se neustále zaobírat rozchodem, tak se mi budou dít rozchody. Pokud jsem v práci, která mě nebaví, a pokud mě tam všechno štve, tak buď napnu sílu na to, abych tam našla aspekty, které mě baví a které můžu pochválit, anebo tam nebudu. A to dávání není o tom, že když mám zrovna aktuálně dluhy, že si mám mít něco půjčit a někomu něco kupovat, ale je to znova a znova o tom principu, o kterém mluvím. Dávejte laskavost každý den. Dávejte vděčnost každý den a dávejte slova děkuji každý den. A dělejte to pořád. Ať už vy se cítíte jakkoliv, nezmění to věci kolem vás, ale změní to, pokud změníte nastavení svojí vibrace. A svojí vibraci změníte tím, že budete myslet na prospěšné věci. Že k sobě pustíte prospěšné myšlenky. Že se z nich budete lépe cítit. A že když se budete lépe cítit, tak radši kolegyni pochválíte hezký kabát, než abyste jí pohaněli nový účes, který se vám nelíbí. A ta slova díku budete používat každý den, protože mnohem radši poděkujete někomu, že se posunul na sedadle, abyste měli v autobuse víc místa, než abyste seřvali dva kluky, kterým je 10-12 a sedějí místo, aby dle vás pustili starší lidi sednout. Je to o tom, jak to pochopíte a jak to uchopíte. Je to o tom, co k sobě pustíte a co od vás pustíte. A je to o tom, jestli si řeknete, že vás fakt štvu a vypnete to a budete dělat dál to samý. Zapálíte si cigaretu, budete seřvat partnera nebo partnerku, protože vám je napad a zítra v práci se budete smát kolegovi, že si vzal nemožný svetr. A nebo si řeknete, že to vyzkoušíte. Dáte tomu šanci, protože vás to nic nestojí. A třeba mi za měsíc napíšete, jako mnozí, že se váš život změnil. A já bych vám všem, kteří se dneska díváte, přála, aby tomu tak bylo. Protože každý jeden z vás má šanci to změnit. Každý jeden z vás má šanci přestat pomlouvat, posuzovat, odsuzovat lidi i sama sebe. A naopak rozdávat laskavost, děkovat si, oceňovat lidi i sama sebe. A pokud toto pochopíte a tento princip začnete žít, nejenom o něm dumat nebo mluvit, tak se váš život promění. A promění se tak fatálně, že pak budete v tom novém životě a budete si říkat, proč mi takovou blbost neřekl někdo už dávno. Protože přesně tuto větu mi říká spousta lidí na přednáškách, když se jim jejich život začne měnit a říkají,
proč se toto neučí ve školách, proč nám to nikdo neřekl, proč pořád chtěli, abychom se soustředili na to, co nás trápí, bolí, abychom to propírali, rozebírali, hledali řešení v tomto velkém problému. Proč mi neřekli, podívej, svítí slunce, hele, bavěj tě vymalovánky, vem si tušky a maluj. Hele, baví tě zpívat, začni zpívat, hlavně to nech bejt, nech to bejt. A to je ten základ, že my jsme naučení nenechat to být, ale rozmazávat to, co to jde, jak mluvili o tom už naše babičky. Takže zkuste to navnímat ještě jednou a pokud bych vás štvala já, tak zkuste naslouchat mému dědovi, který tady už dlouho není, který odešel, když mi bylo necelých 15, ale který říkal, když dovedeš napnout pozornost k tomu, co ti dělá dobře, tak tvůj život bude dobrý. Dejte tomu šanci a napište mi, jestli to vyzkoušíte. Mějte se krásně.